z mezinárodního hlediska výcvik předsunutých návodčích je velice důležitý a velice důležitou součástí pro školení a přípravu lidí, jak do operací, tak v podstatě i pro naši armádu. Podle zpráv ze všech zemí, které se zúčastňují a i z velitelství NATO, tak to cvičení je přínosné. Určitě nejsou ambice u těch specializací, a to nejenom u vzdušných sil, ale obecně u armády České republiky, že bychom si ty specialisty cvičili, protože my si musíme především cvičit specialisty do armády, ale především teda chceme využít lidi, kteří už skončili svoji aktivní službu, mají dále zájem, anebo prostě tady tu specializaci získali u nějaké jiné složky, mají zkušenosti a chtěli by to zkusit v armádě formou aktivních záloh. Tak cvičení Eagle Strike je téměř před svým finále. My jsme měli velice příznivý první týden, kdy nám přálo počasí a všechny letové mise se podařily. Přálo nám počasí i tento týden v pondělí a v úterý, takže k dnešnímu dni máme už více než 500 letů a 800 navedení. Předpokládám, že do konce cvičení se dostaneme přes hranici 1000 navedení, což je znak, že cvičení bylo úspěšné a že výcvik předsunutých návodčích splnil naše očekávání. Tak cvičení Eagle Strike se dohromady účastní celkem 18 zemí. A jsou to členové NATO a Finsko. A samozřejmě z hlediska účasti těch leteckých jednotek největší nebo nejvýznamnější část představuje letecká technika Spojených států amerických. A cvičení podporují vrtulníky A-64 Apache, z Anglie k nám lítají strategické bombardéry B-1 a B-52. A co se týká podpory výcviku našich pilotů Gripenů, tak z Pardubic působí dva tankovací letouny, které zabezpečují tankování vzduchu. K těm dalším velkým jednotkám patří účast Německa, které podporují cvičení letouny pilátů z PC-9 a Learjet. Jsou tady polští piloti z letouny Suchoj 22. I oni se podílejí jak na výcviku předsunutých návodčích, tak i zejména na způsobu překonávání pozemní protivzdušné obrany.